O důvěře ve vlastní osud. Verena Kastová. Je neuvěřitelné, kolik moudrosti generací je uloženo v pohádkách a jak hluboce se nás stále jejich symbolická skutečnost dotýká. Otázky osudu a vrozených předpokladů na jedné straně a svobodné vůle a odpovědnosti jedince na straně druhé se spojují v tématu naplňování vnitřního určení, jak je vyjadřuje úsloví Staň se, kým jsi. Vydalo nakladatelství Emitos.